Jinak vlastně tohle, co jsem tady říkala, další informace najdete tady v těch materiálech. Já pracuji pro agenturu McIntyre, která tady v současné době sídlí. A sídlíme tady od roku 96. My nejsme majitelem té budovy, ale jsme tady v pronájmu. Majitelem budovy je rakouská společnost Zinvest. Nějaké občerstvení a podobně. Takhle jako tam vlastně to fungovalo až někdy do 80. let a potom někdy v průběhu roku pak to pár let chátralo a v roce 93 to vlastně koupila Zinvest. Když se jdete úplně dolů ze prvního patra. Yeah.